Takže máme tady oktávečku, úplně v kondizi autičko. A jdeme měnit pilziny. Zase vyskočená, seřízla. To si děláš prdel, vole. Tak to jsem ještě neviděl, to jsem ještě nežral. Co si děláš prdel? Ty krávo, já se posedu z těch lidí. No jo. Jožo, dobrý den. Je někdo doma? Dobrý den. Ja, das ist gut. Brauchen Sie. Guten. Jdeme sem dávat. Dále. Jdeme povolit toto. To bude v piči. Toto. Piči. Toto. A to spadá jméno. Piči. Totál. Takže. Co tady máme už od teba? Tady máme uvolněnou čehlicu. Všem potom nahoře stabilizační tyčka řízla. No nejde povolit, takže to potom budou muset vyřeznout. A potom tady, tak tady mi to nejde povolit, takže tady čekáme na Dominiketu, Briketu, než mi přijde pomoct. Takže tam mi to prostě nejde. Tady je uvolněný rameno. A řízení je venku. A nevím, co ještě. Pičo, to je slušně krávo, vole. Ono to urvalo tady. Kus toho horního vloženího. Ty pičo. Tak to je slušný, ale. Ty vole. Takže stabilizační tyči odřezaný od nových tlumičů, nebo od nových, že jo. Od těch ne v piči. Tady ty budou za chvilku ven, tady už taky uřezaný tyčky. Takže sundat čehlice a jdem na to. Jip. Los tlumičos, z čehlicos, zmontovaný. Jak to? Nevyčepios? Takže máme nové tlumiče, nové stabilizační tyčky, nový čep, vyměněn, tady to je v celku, snad to bude brzdit, snad to bude jezdit, ty jsou úplně v píči, no nic. A tady máme ještě taky novou, tady to stejný, že jo, jenom jednu, co jsem dostal stabilizační tyčku novou, tohle, tak už tam něco s tím dělal, závět je v píči totálně. Vše, jo. Pum, mrto. Ty čůzo jedna, co to neodebíráš. Dej like a odběr a pošlu ti budišťáka zlatýho, když máš 500 do pátku. Užijte si video. Takže už máme opravíno. Tlumiče už jsou tam v pořádku, takže už je to zvedlý, takže už je to cajkoš. A nic, tady předtím bych namrdal to jako kráva. Tady přeřadíme. Nějaká kunda neumí lézt po straně. A je to krása. Teď jsou tam už v pořádku tlumiče. Tak. Zařadíme. Jo, že jako fakt úplně v pohodě, protože s tím můžu teďka dělat už zase co chci, že už je to fakt jako normální auto, jak tady ta dvojka. Jo, že jako už to není prostě mrtka napadená tuningem, že už je to cajk. Už je to zvedlý, už je to vidět, že je to zvedlý, už je to jak ten zadek. Takže parádička. Láče z Gucci Versace. No, je to pojízdné auto. Smyslu schopný. Čo stojíme zase jako kokot. Nic.
Paráda, je to taky jasně, pa.